Dámy a pánové, je mi velikou ctí vás přivítat u videa ze hry Bridge Constructor Medieval, kde je naším hlavním úkolem postavit opravdu pevný most, po kterém budou schopni přejít jak vojáci, tak vozy s rozličnými surovinami tažené koňmi. A že to nebude úkol vždy jednoduchý, uvidíte za malý okamžik, kdy se dáme do toho. Tak, jdeme na to. Nebudu začínat od prvního levelu, jelikož je to takový klasický výcvikový level a na ten se opravdu dívat nemusíme. Půjdeme teda na level s rybami. Tady máte, vidíte, jednotlivé úkoly. Tady máme samozřejmě doručit ryby do hradu. A druhý takový bonusový úkol právě za tuto koruničku je, že nesmíme utratit více než 14 000. Takže se dáme do toho. Viděli jste, že já už jsem to měl tenhle úkol splněný, ale uvidíme, jestli se mi to samozřejmě povede. Není to tak jednoduché, jak se to může zdát. Tady vidíte tu plochu, na které my můžeme stavět a samozřejmě by se dalo namítnout, že vezmeme dřevo a takhle ten mostík hezky natáhneme na podlouhlo a vypustíme naše povozy s koňmi a vojáky, nebo co tam vlastně dneska půjde. Samozřejmě budou mít naložené ryby, ale to je víceméně takové trošku vedlejší. Pustíme to a uvidíme, co se vlastně stane. Už jdou, ano, ano, a řídí se do záhuby. Opravdu, koně se řítí do záhuby, vojáci se řítí do záhuby a pravděpodobně do hradu se ty ryby nedostanou. To znamená, že musíme udělat trošku stabilnější most, samozřejmě, že ano, asi se do toho pustíme. Takže, bude to chtít trošku stabilitu. Zůstaneme u tohohle z toho klasického lehkého dřeva, tyhle z ty prkénka, pak jsou tady tyhle klády, které jsou pevnější, ale samozřejmě dražší. A jelikož my chceme tu korunku, tak já se budu snažit šetřit. Takže dáme se do toho. Já tady postavím takto a klasické takové podpěry. Tak, teď jsem si to hezky vymazal, protože Marťo, ty seš genius. No, dále můžeme postavit takhle podpěru a myslím si, že jedna se bude hodit sem, když ji dáme do stejné výšky jako tamta. Tak, hezky, takhle. A myslím že si, že to tak. Tohle by mohlo být docela dobré, mohlo by to ten náš mostek udržet a jak vidíte, tak mám opravdu ještě velikou rezervu. Takže uvidíme, pokud se něco nepovede, tak samozřejmě to můžeme ještě trošku vylepšit. Jdeme na to. Tak, vidíte, že vojáci jdou a zatím je to celkem dobré, ale už nám to tady začíná červenat. Samozřejmě ta barva signalizuje vytížení jednotlivých těch částí toho mostu a tady nám to ruplo. A nebylo to úplně ideální, protože koníci se řídí znovu do záhuby. Přestože ti vojáci to zvládli, tak koníci se stále řídí do záhuby. A to my nechceme, jelikož vojáky víceméně prozatím nepotřebujeme. Nám jde o ty ryby, které jsou právě na těch vozech. Takže naše hlavní slabina je v těchto místech. Musíme to tedy nějak vylepšit. Jak to uděláme? Já bych smazal toto, za prvé, a dal to do stejné výšky, jako je to tady. Natáhl to takhle hezky sem, potom dal jednu sem a potom dal takhle. To se nám krásně rozmělní vlastně ta váha na to vynaložena a myslím si, že by ten most to už mohl vydržet. Stále vidíte, že máme velikou rezervu, takže pokud by i toto nevyšlo, tak můžeme použít trošku odolnější materiály, ale myslím si, že na to nebude dneska muset dojít. Nebo dneska, v tomto případě, v tomto levelu. Jdeme na to. Pustně, vojáci, běžte, vy to zvládnete tak jako tak, podle mě. Tamhle se nám zatěžuje tadyhle část a tady nám to ruplo, to je opravdu nemilé, ale to je nemilé. Všichni se řídí do záhuby. Tentokrát to nezvládli ani vojáci. Co se to sakra stalo? No, měli jsme tady jisté vytížení. Dobrá, tohle smažeme a postavíme tady teda pomocí těchto klád, které by to teoreticky už měly udržet mnohem lépe. Ale vidíte, že nám to tady trošku hapruje v ceně, takže já bych si to dal takhle a tady, protože myslím, že to tadyhle bude stačit ty obyčejná prkénka. Uvidíme, pustíme se do toho a uvidíme, jestli tentokrát to přejdou s pohodou. Tak, vypadá to, že tadyhle to opravdu pomohlo. Vypětí tady sice je, ale je to rozmělněno na tyto dvě a nedrží to vlastně jenom ta jedna lehká. Tady už je to trošku horší, jelikož tadyhle je to podlouhlejší a drží to vlastně víceméně větší náklad na tom mostě, ale vypadá, že to se provedlo bez problému a dokonce jsem to zvládl v tom bonusovém, nebo s tím bonusovým úkolem, takže jsem získal korunku. Výborně, dáme se do dalšího levelu, který bude samozřejmě malinečko obtížnější. A jak vidíte, tak se mi nepovedl provést na tu korunku, takže se o to můžeme pokusit. Samozřejmě máme dopravit, to je takový ten klasický úkol, vždycky máme dopravit nějakou surovinu nebo něco, máme dopravit tedy pivo do hradu, ale
Ten bonusový úkol je neutratit více než 20 000. Uvidíme, jestli se nám to povede. Jak vidíte, tak už tady máme kamení, nebo respektive kamenný most, za kterého my můžeme stavit. Samozřejmě jeho stabilita je opravdu veliká, nicméně jeho cena je také bohužel veliká. Když vidíte, když to takhle natáhnu, tak už to mám přes 20 000. Což je opravdu hodně a já bych se tomu snažil vyvarovat, ale uvidíme, jak to samozřejmě půjde. Také tady máme lano, které nám může sloužit jako taková podpěra nebo držák samozřejmě toho samotného mostu. Dobrá, dáme se do toho. Já bych to viděl, že to natáhneme takto. To jsou ty pevné klády. Jak vidíte, jsou mnohem dražší než například ta prkénka. Když bych to udělal ještě z těch prkének, abyste to viděli, tak to celý most takhle mi dá 4 000, když to tamto bylo nějakých 11 nebo 12 přibližně. Takže špatně, já to chci natáhnout úplně a bylo to dobře. Tak, ještě jedno, odsaď sem a máme to skoro za 12 000. Samozřejmě teď, když to pustím, tak se to značně prohne a opravdu, i když to drží to pohromadě, nic, ale jakmile... Ano, jakmile už na to najde víc koníčků, tak se začnou řítit do záhuby. A tyhle si se opravdu snaží, snažte, jete, no tak, jedeme. Ty to zvládneš, já ti věřím, sice tenhle kopec je trošku až nerealisticky vysoký, ale samozřejmě ty to zvládnou, nic asi to nezvládne, dobrá. Dáme se do toho jinak, samozřejmě pokud se vám tato hra bude líbit, tak pro mě není žádný problém natočit pokračování, takže jednoznačně mi dejte vědět, ať už formou komentářů či lajků, jestli o tuhle hru máte zájem a já ji velice rád natočím, protože dle mého názoru je velice zábavná a je sranda jí hrát. Já mám hrozně moc rád takovéhle stavitelské a budovatelské hry, jelikož se krásně tady projeví to, jak si s tím člověk dokáže sám poradit a má tam jistou volnou ruku a to já mám hrozně moc rád například v Besiege. Tak jo, dáme se do toho. Já bych viděl, že si to natáhneme asi takto, došáhne to až tam, nedošáhne to až tam. Sakryš. Ono, když to dám takhle, tak sice tady mám bod, ale jak vidíte, tak se to toho nechytí. Potřebujete to opravdu chytat na ty body, které jste si tam už předem nastavili. Takže já pravděpodobně tady trošku změním toto, jak to bude rozložené. A udělám to asi takto. Takto, tím pádem, abych to měl hezky symetrické, tak takto a takhle. Myslím, že to mám, já to natáhnu takhle a takhle. Uvidíme, jestli to pomůže, já se trošku bojím těchto dvou částí, nicméně mohli by to možná ustát, ale to uvidíme. Jak vidíte, vyplýtval jsem skoro celých 20 000, což je docela teda špatné a říkám, že se mi to pravděpodobně na těch 20 000 nepovede, i když... Tohle je slabá část toho mostu, tyhle ostatní se nějakým zázrakem držely, což trošku nechápu, ale fajn, držely se. Já myslím, že pokud bych to natáhl takto a dal tady lehkou podpěru, tak sice už překračuji 20 000, ale kdybych to použil takhle dřívka, možná, že by se to povedlo. Uvidíme, zkusíme to. Tak běžte, koníci, běžte. A nezničte mi tuto část, prosím, nezničte ji. Ne, já to myslím vážně, nezničte ji. Tady to rupne, už to ruplo, Ježiš Maria, ne, koničci moji. Ach, jo. No, já se obávám, že tady se mi to pod těch 20 000 bohužel prostě nepovede, takže si to uděláme klasicky, abychom pokračovali a abych vás zbytečně netýral jedním mostem. Máme jistý limit, který já určitě nepřesáhnu, protože to není zas takový problém to v něm postavit, takže já si takhle postavím krásně. Tak, no. Takto, výborně, a takto. Uděláme si takový trošku už honosnější mostek, který by už mohl něco vydržet. Můžu ho natáhnout? Ještě nemůžu, tak já ho natáhnu rovnou. Ojajaj, můj limit kvílí pomalu, když to dám. Můj limit, dobrá, tak tohle ne, tohle takhle ne, takhle a takto. S tím, že bych to mohl natáhnout sem a sem, ty klády jsou pevné, to znamená, že by to mohli udržet a dáme sem takto lana. Samozřejmě teď jsem absolutně se neohlížel na ten svůj limit, takže ke 20 000 se opravdu ani neblížím, ale myslím si, že je to v současné době jedno.
Tak, jdeme na to. Ojojoj, no, docela nám to tam teda oranžový už takhle z začátku, což jsem teda nečekal. Čekal jsem, že to bude trošku pevnější. Ale jeden koník s jedním sudíkem to zvládl, to je dobré, ne? No, není, bohužel. Sakryž, dobrá. Já myslím si, že budou lepší podpěry. Akorát, že bohužel nemůžeme natáhnout až tak daleko, takže tohle smažeme. To nám v současné situaci opravdu moc nepomohlo, takže se tím nebo... I když možná, že kdybych to dal jenom takto a jenom takto, no tak, jenom takto, výborně, tak to by mi možná trošku pomoci mohlo. Uvidíme. To se ani nehne. No výborně, ty kameny tomu opravdu prospívají a vidíte, že je to most pevný jako skála, jsem chtěl říct. Ale co se nám tady stalo? Sakryš, kruciš, do prčic? Tohle bylo teda opravdu nečekané. A nějakou podpěru by to opravdu ještě chtělo. Takže když já si to dám, to nedám, protože už na to nemám. Ach jo, do prčic, tak dobrá, tohle se to budeme muset trochu přeskupit. Ty kamenné pilíře dáme pryč, přeskupíme to takto, výborně. Tohle podepřeme takto, takto, takhle. Takhle a ještě na lana máme, takže ty dáme takto. Rovnou můžeme takto. Máme opravdu krásný mostek, který by měl všechno bez problému vydržet. Kdyby se to takhle nehýbalo, tak bych tomu i docela věřil. Proč je to tady tak červené? To je v pytli. Kéž bych si pamatoval, jak jsem tento level udělal. Já vím, že jsem ho udělal opravdu těsně nad těch 20 tisíc. Takže když teďka se neomezují limitem, tak by to mělo být bez problému. Ale ne, Marta to prostě musí nějak pokonit vždycky. Dobrá, já mám nápad. Já mám takový nápad, který by možná mohl fungovat. Je tak šílený, že by mohl fungovat. Já tady dám kamene. Kamene. Takto, krása. A tady dám obyčejné dřevěné. Teď si říkáte, ale Marťo, vždyť to nevydrží nic. Nicméně, vidíte, kolik jsem ušetřil peněz, takže já si se můžu dát hezky podpěry. Ony ty dřevěné jsou pevné, pokud se nelámou. A když já zařídím to, že by se nelámaly, tak by se mi to teoreticky mohlo povést. Takže já takto lany natáhnu, takové podpěry. A jak jste viděli, tak ty kamene to opravdu udrží v rovině, pokud nerupnou lana. Což budeme doufat, že nerupnou lana. Takže jdeme do toho. Mostek krásně září zeleně. A vypadá to, že by to mohl zvládnout. Sice tady nám trošku oranžový, až červená lehce, ale krásně jsme to bez problému zvládli. No výborně, tady nám oranžový i to lano, ale zvládli jsme to. To je hlavní. Výborně. Tak myslím, že se budeme moci přesunout krásně poklidně do dalšího levelu. Samozřejmě vidíte, že jsem nesplnil ten bonusový cíl, ale tak to možná někdy příště. Určitě já sám na to nějak přijdu, protože mě tohle vždycky nedá spát. Já vždycky, když se někde něco takhle bonusového, tak já to prostě musím vybrat. Vždycky to musím vybrat. Dobrá, jdeme dopravit kameny. Tady vidíte, že jsem ten bonusový cíl splnil a opět je dán jako 20 tisíc. Takže uvidíme, jestli se mi to povede. Dobrá, máme tady samozřejmě doručit kameny, takže to už jsem říkal. Tady to vypadá trochu jednodušeji. Samozřejmě nevím, jestli ty vozy jsou potom těžší, když doručují kameny, než když doručují pivo, což logicky by tak samozřejmě bylo a ještě se mi to krásně rýmovalo, ale samozřejmě to nevím, jak s tímhle hra počítá, ale myslím, že to možná brzo uvidíme, pokud se na to budu soustředit. Tady je to celkem v pohodě, protože tady máme dvě podpěry, ty kamene. No, já se v prvé řadě pokusím to udělat pod těch 20 tisíc, takže jdeme do toho. A myslím si, že s těmi základními mosty, nebo s těmi základními dřevy, to bylo docela zajímavý nápad a mohl by i nadále fungovat, takže já je takhle hezky podepřu a vidíte, že podepírám těmi pevnějšími kládami, protože já nechci, aby se mi ty obyčejné
klády vlastně houpaly a měly v tom spoji nějakou volnost. To já nechci, tam je hlavní jejich nevýhoda. Jakmile mají v tom spoji volnost, tak se roztrhnou. A to já nesmím dopustit. Takže teď jsem je docela podepřel, tak uvidíme, jestli to bude fungovat. Případně bych tam dal potom ty kamene a podepřel je ještě, nebo respektive držel je spíše potom těmi lany. Ale myslím, že to už by mi přehodilo přes těch 20 tisíc a to bych nechtěl. Dáme se do toho a uvidíme. Jeďte koníci, jeďte. A oranžovina, o pozor, jo, šutráky, no jo, hra s tím opravdu počítá. A počítá s tím opravdu nemile, ajajajajaj. I když, tomu říkám terénní kůň, skoro jako v tom ve Skyrimu. Dobrá, nějaké kočáry to zvládly, ale nebylo to úplně ideální stav. Tady to tedy musíme ještě trošku pořešit. Hlavní problém byl v tomto. Protože tady se to neudrželo. To znamená, že my tomu potřebujeme ještě trošku pomoci a to pravděpodobně formou lana. Jak vidíte, postavil jsem jeden ten pilířek tady a okamžitě mi to skočilo k 20 tisícům. Takže takto jsem to minule určitě nedělal. Já bych zkusil tam dát tento obyčejný, který by tomu také mohl malinko pomoci. Uvidíme, jestli tomu tak skutečně bude. Já tady dám lano. Tady dám také lano, jak jsem na tom 18 800, tak zkusíme dát lano i sem a sem. Výborně, jdeme na to, uvidíme. Snad to trošku alespoň pomůže. Samozřejmě tohle to už má trošku volnost, jak vidíte, tak se to hýbe, ale prosím, drž, nedrží. Nedrží, sakryž. Víceméně to skončilo ještě hůře než předtím. Ajajajajaj. Já vím, samozřejmě, teď by jsem tam mohl postavit ty kameny a všechno by bylo krásné, růžové a všichni by měli v hradíku kameny. Ne. Marťa prostě vždycky musí zvládnout ten speciální úkol. V tom minulém jsem to nezvládl, to já vím, ale nechci vás zbytečně obtěžovat tím, jak budete koukat, jak se snažím a nejde mi to samozřejmě. Tak, co pak my s tím provedeme? Pravděpodobně budeme muset změnit toto. Ale jak to změníme? To je docela dobrá otázka, na kterou zatím já sám neznám bohužel odpověď. Nedávej tam lana, Martine, to bude to hlavní, co prosím nedělej. Takže já to natáhnu takto, takto, potom takto, takhle jsem řekl. Tak, nevím, jestli tohle bude mít nějaký smysl, ale možná, že ano. Já bohužel dělám často věci, které ne, to nedělám. Tak, tak to natáhnu a to by mi mohlo trošku pomoci a ulehčit, ale nevím, protože stále to bude na těchto dvou. Nicméně, není to tak dlouhé, takže by to mohlo, nemuselo se tak lámat. Uvidíme, tady hlavní problém byl v této a tu já nemám nějak ošéfovanou více, takže když bych si natáhl takhle, nejde to. Nemůžu, jasně, chápu. Uvidíme, zkusíme to, za to nic nedáme samozřejmě. No, tak jedeme, možná, že to opravdu vidíte, že největší nápor je vyvíjen na tu malinkatou a tohle nám explodovalo opravdu no nemístných rozměrů, dobrá, tak tohle z toho opravdu nevyšlo. Co takhle? Použít, když bych, já mám nápad, já to tady trošku takhle rozmělním a natáhnu ty jednotlivé podpěry takto. To znamená, že každá, na každou bude vyvíjená síla samostatně, což by mohlo pomoci. Uvidíme, jestli to pomůže. Dobrá, koukneme na to, hezky v klidu. No, zatím, ano, ne, špatně, ale ruplo nám to tady, to znamená, bum. To znamená, že tadyhle už to drželo, což je dobrá zpráva. Kdybychom to rozměnili i tady, povede se nám to dotáhnout až tam? Bohužel se nám to tam nepovede dotáhnout, což je tedy problém docela. A můžu to, tohle nevydrží, ale můžeme to samozřejmě, pozor, když to, tak už jsem dávno přes 20 tisíc, Martine, sleduj, co děláš, laskavě. Když to udělám takto, tak se to prohne a to je samozřejmě hlavní neduch toho. Tak já použiju toto. O, 19 700, tohle by mohlo vyjít, dámy a pánové. Tohle by mohlo vyjít, držte mi palce. Držíte je, já doufám, že je držíte, protože pokud... Ano. Ne, ano. V skutku. Jo, výborně, jestli to tady ne...
Tak jsme z obliga, neruplo to tam, no výborně, mně se to povedlo pod těch 20 tisíc, což už se mi teda povedlo jednou, takže jsem to učinil znovu, ale jsem na sebe opravdu velice pyšný. Já doufám, že se vám toto video líbilo, jednoznačně mi dejte vědět, zdali máte zájem o pokračování, já ho pro vás mile rád natočím a budu se na vás těšit příště, mějte se krásně a ahoj!